Ahoj lidi, vítám vás tady Lean, jsem jeden z bandy tady na tom YouTube kanále a dneska budeme pušovat Edgara na 1000 trofé. Prosím. Já už teda Bravko hraju nějakou tu dobu, takže jako já jsem to nenatáčel rovnou, ale můžeme se zapojit do toho Bravka, no, teďka. Ještě, takže, kámo, já nejsem vůbec jako teďka rozehraný, kámo, kde se srandu? No to nebudu, no nic, no, prostě se za chvíli umřu, no. Ne, opovaž se. No dobrý, takže, lidi, budu to nějak komentovat, budu se to snažit nějak komentovat, takže tady je ten Edgar. A aby to bylo akčnější, tak to pušu samozřejmě v solách. Tam ještě jednou, já jsem Lean. A budu ještě doprovázet, no prostě budu tady jeden z bandy na tomhle kanále. Teď ten Edgar tady prošel s tou hypercharge, já ho chci strašně zabít, ale já nevím jak. Se ho bojím. No to je jedno. Takže snad to vyhrám, no. Ne. Chtěli vidět s webkou, tak mi řekněte, ale to asi nebude potřeba, no. Adam. Tady máme toho Baza, má 6 powerů, takže jako mám vůči němu respekt. A ten Edgar na prostředku se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. A v tomto videu asi uvidíme rovnou, jak ho pušnu na 1000 trofé. Asi to nebudeme dělat na fáze. What the fuck? Máme tu Baze a Henka. Silver Henka. Nevím, jaký blázen tady může pušovat jako Henka na takových velkých trofech. Možná to je boťour, nevím. A myslím spíš na. Úplně jsem zapomněl, že ten Brawler existuje. Doslova. A co lidi? Jako, jak si užíváte to? No to dělá. Já nejskočím. Wow! 980 trofé na Edgarovi a normálně potom jsem spadnul na 900 trofy, teď už jsem asi na 950, je to dohodně, ale ani ne, nevidíte moje zprávy, vole. Cordelius, pokud má dobrou gadgetu a stane mi, že nebudu moc jako útočit, tak je to hodně blbý, protože já prostě proti Cordeliusovi nemám šanci, když bude takové nájezej, no. Prostě. Ještě když je na prostředku, tak má výhodu. No. Já jako nechci moc týmovat, jo, ale jako teď by se mi hodilo týmovat. Jako s tím Cordeliusem 100%, nebudu, ne, kámo, nech mě, prosím. Já umřu na něj. Já na něj umřu, to říkám. Nech mě, vole. Dobrý. Tak, teď už jsem v výhodě, si myslím, hodně. Protože ten Cordelius přece má tu gadgetu. Mají, jo, ještě ji furt má. Ale já mám ultinu a hyper. A on ji má taky, jo, ale to jako... Já musím, no. Sakra. Myslím, každý útok. Co se děje, bro? Ne, to je marchant. Já potom skočím a dám hyper. Až jim to vyprší. Yes, ven. Nice. No, nebo klidně napište, z jaký hry byste chtěli jako vidět video. Nevím, jestli bych natáčel i jako nějaký jiný hry, ale když tak můžete napsat nějaký návrh. No, pokud bychom natáčeli ještě nějaký hry. Ale vím, že se tady asi na tomhle kanále občas objeví i Minecraft a nějaký vlogy, no. Tak jako je to těžký jako natáčet, jako zkuste se to když tak. Ale když tak, že bychom chtěli ještě nějakou novou jako hru, tak mi napište do komentářů, my se na to s klukama kouknám a potom, když tak vás vyslechnem, kdybyste... Zase ten blbej... Stop it.
Get some help. Jako nic moc, no. Dávám gadget. Jo, a když tak mi napište, na kolik máte Edgara třeba vy. Já vím, že je to dost no skill brawler, ale jeho... No, i když je jako půjde pryč. Já mám ten spike, já jsem mrtvej, když mě vyskočím. Hra asi 10. Už nějak přibližně, když tak budu počítat. Nebo 6. asi, nebo nevím. To je jedno. Teďka nebudu mluvit, ať se budu soustředit hodně. Když tak mi napište, jestli mám používat jinou gadgetu, když tak mi napište, jaká si myslíte, že je gadgeta lepší. Mně vyhovuje hodně tahle teda. A když tak mi můžete napsat, jaká vám vyhovuje. Mně vyhovuje tahle. Tak Kenjiho jsem dlouho ve hře neviděl teda. Dobrý. Já jsem docela smutný, jako ten Kenji to mohl úplně v pohodě vyhrát, kdybych neměl ultinu. Ale já jsem jí měl, jeho smůla, že na mě šel. No pojď, já bych na tebe skočila, jsi mrtvej. Já skočím teďka na buď toho, no tak teď už na něj neskočím. Vidíš, come on, nenávidím je. Dělaj za kraviny, kámo. Nový video, možná, kdybychom to tak udělali, že zítra vyjde nový video, kde bude druhá část a tam puštím toho Edgara. A když tak tady možná budu pušovat za chvíli v duel, možná, jenom jako možná, nebo knockouty si můžeme zahrát. Můžete mi napsat, jaký je váš nejoblíbenější mod a který bych si měl zahrát s tím určitým brawlerem. Protože třeba jako, kdybych pušoval, napište mi brawlera, který ho mám pušnout na určitý trofej, jo? A prosím, nepište tyka, prosím, fakt nepište tyka. Jestli napíšete tyka, tak už se tady neobjeví na tomhle kanále. Sakra. Ty vole, hodně bolí. No, God, please, no! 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 Tak to fakt jako rozdělíme na ty části, jo, proto, ne, jakoby, kdyby jsme to museli potom střihat, tak aby to nemělo víc jak hodinu, protože ten BAM! Když tak, kdybyste měli nějaké otázky na mě, tak klidně se můžete zeptat. Jméno ani věk vám říkat nebudu. To vám říkám rovnou, že to fakt říkat nebudu. Chci zůstat v anonymitě. Jo, a naházejte tady na ten kanál co nejvíc odběrů a lajků. Jo, protože brawlery a skiny a tak dále, no. Jo. Sakra, já vyšiluju! Nevím, kam mám skočit. Jestli zatím Moua. Moua jsem taky dlouho neviděl ve hře, to už je taky hodně zapomenutý brawler. Já na ní jdu. Nevím, proč jsem aktivoval Edgara na 950 trofej. Už natáčím. To není jako nějak speciálně hodně, ale nějak speciálně málo. Piper je mrtvá. Yeah, boy. O to mi šlo, aby umřela, protože jako druhý místo. To je hodně dobrý. Samozřejmě, že tady mám báze proti sobě, protože nikoho jiného tady proti sobě mít. Kdyby tohle video mělo víc jak 45 minut a ne, prosím. Tam je nápad svědků vždycky strašně moc bedán. A pokud ty bed... Jo, Edgar další. Chceš týmovat? Chceš týmovat? A to není týmování, to je jenom takový škádleníčko. Něco. To není týmování, my jsme spolu netýmovali, my jsme jenom se snažili vyhýbat útokům. Tady myslím, že někdo byl, trošku jsem... Ne, dobrý. On je už dole. To byl Mortis, že jo? Který nevypadá úplně jako, že by byl nějak speciálně silný. Takže já se jdu asi pro něj. Jako možná to je... He, počkej, jak když budu takhle tady zakempený, tak co udělá?
Tak jako dobře, no. Dobře on. On mi furt snaží se zdrhat. Tuhle hru bychom mohli vyhrát. Máme... OK, ten Mortis si tu šelinu zabil. Máme 11 powerů a Mortise, který má 4 powery a baza. Tak to je chill. Čum. Máme tu Kita, ten bude důležitý. Jako sejmout. Prosím, ať umře jako první, bych prosil, protože no, prostě. Tady jsou taky, že 3 powery a ty jsou většinou taky. Ten Kid si asi nějak nevěří. Ten Kid si vůbec jako nevěří, jako vůbec. A ta bebena taky ne. Já si takové vezmu ty 2 powery a zdrhnu. OK, to nevím ani jak jsem tomu to. Ani nevím jak jsem dodžnul. Jak to, že o mě věděla? Mě zajímalo, jak to, že o mě vědělo. Chvíli pokempíme. Se bojím, že tam někdo je. To věděl. A to tak. Proto jsem šel hnedka vedle, no jasný, teď pojď mě zabít, no. Pojď mě zabít, dělej. Dělej, co se zkoušíš, no. Pojď sem ty močko. Aha, tamhle je Stew. Ty jsou teďka taky strašně silný. Nevím proč, ale najednou se jich objevuje o něco víc, než jako se objevovalo míň, než přidali tu hyperchargeku. Teď, jak přidali tu hyperchargeku a máš nekonečně otravný. Mám tu Edgara s 2 powerama. Musím týmovat? Pojď sem, hele. Jako on umře tak či tak, jo, ale ten Bas kolik má powerů? 1. Tenhle, kamo, já nevím, já jsem dal omylem tu ultinu, přísahám. Dal omylem tu ultinu. Teďka jí dá taky samozřejmě, protože není blbej. Že kdyby jí nedal, tak asi umřel. Tak pojď. Ha, yes. Jo. A nebo jsem prostě dostal boty do hry, no. To je taky možné. Já na ní skočím, protože risk je zisk. Jelikož Lane odsaz a neudělal konec videa, tak konec videa musím udělat já. Takže vám přeju krásný zbytek večera nebo dne. Čau.